Takže čau, já vás zdravím u prvního let's playe. Než si sdělíme další informace, představím vám hráče Okuba, Mrtvolu, a DRC1. Takže tohle jsou 3 hráči, kteří budou dnes putovat tímhle světem a budou postupně nacházet nové věci a příšery. Takže můžeme začít. Tak si to někde prokopejte. Aha, tak na to, že hrajete poprvé, tak já vám dám takhle. Základom je drevo. Tá, vou pro escuro, tá certinho. Rovnou řeknu vám kupředu, já nebudu natáčet, já budu iba jim takhle pozorovat. Okrem říkání dreva je základom postavit do je tu vedľa materiál napríklad kameň, rozbitý kameň a drevo a piachu. My teraz potáme dreva, lebo to sú dreva najvlastnejšie, najlepšie. Tak... Najvlastnejšie je hlina, ale najlepšie je drevo. Tak. A ešte z horiny, ale to je máme rádi. Takže keď si nasekáte drevo, môžete si vyrobiť crafting table. Já jim to ukážu. Ako mám vystavit kůjec. Tak takhle, teď půjdeme do inventáře, aha, promiňte, já si musím vypnout kabel. Aby mi to šlo, takže takhle si dáte 4 kostky, jako kolem sebe, a z toho vám vznikne crafting table, kterou pak takhle položíte kamkoliv. Z crafting table se dá udělat cokoliv, třeba takhle tyčky, nebo různé věci, já teď mám strašně málo dřeva, takže já budu asi takhle používat too many items. Pro informaci ještě máme creative server, který je samozřejmě placený, na kterým hrajeme, kde můžete hrát samozřejmě i vy a můžete tam dělat všelijaký věci. Takže pokud se to bude rozjíždět, tak vám napíšu IPčko. Že pokud by sme mali dosť dreva, tak by si možno aj postaviť menšiu chalupu. Okub něco dělá, nevím co. Neviem, čo práve robí. Asi někomu hrob. Pracované drevo sa robí veľmi ľahko. Položíte si len drevo hoci kde do crafting table. A dáte to takhle. Pracované drevo. Já si třeba givnu, abych jim to ukázal. Takhle dáte dřevo kamkoliv. Všude to jde. A jedno takhle, já vám to ukážu. Takže dom si klidne možno postaviť vedľa tej okruhovej diery. Takhle, jedno dřevo vám dá takhle 4 bloky, takže když to dáte takhle, to vám to dá několik těch. Železo. Tak. Takže právě Mrtvola staví základu k domu. Škoda, že vám nemůžu píchnout. Co? Ta díra? Ježíš. Ty jsi blázen. Pojď. Ne. Wow. Au. Jo. Hej, železo. Skoč. School is out of the road. Si dám, počkej.
Já to výrobní sekret. Železový kopejte kamení, mám tato, drevený se nedá. Dřevěný jdou zatím, no? Mluv. Jo. Krumpáč, to máte takhle, ty dvě tyčky, jak jsem ukazoval už na začátku, takhle. A takhle dáte. A já nemám, no, ukážu vám to ze dřevěným. Takhle třeba dáte a jde to s jakýmkoliv materiálem, takže to jde i, počkej. Já vám to ukážu. Takhle, počkej, ještě jeden kabel. Jde to prakticky se všema takhle, pak to jde ještě. Nechám dole do domu vajců. No počkej. Jo, ty to jde takhle z diamantu ještě, vám ukážu. Můžete si postavit dom takto, ako my stavíme, takú chalupu, alebo si môžete vyrezať dom do napríklad skály, takto. Potrebujete si asi vyrežiť takto, viac takto, než musíte spraviť. A budete mať takú jaskyňu. Vám to sobia. Ja radšej stavím tie domy, než tie. Ale počkejte, já si postavím koš. Maličko. Z dvojci dvě. Já jim ukážu dveře a to jenom dovyhážu. To taky. Ďalším dielom môžeme vám aj ukázať rôzne pestovanie v záhrade. Napríklad ako kukulátor si nabehnú. Teraz im neukážeme, lebo to nič. A ďalším dielom ukážeme aj záhrady a tak ďalej. To dělo bude ako si postavit. Ako si postavit zahrádku? Najzákladnější věc. Ano. Chtěl by to nějaký okna, takže já vám nějak pomůžu udělat okna. Dej mi nějaký kamenné krompáče. Já? A dám radu. No, Já nemůžu, ale já tady nejsem. no dobré, tak nič. Já budu pokračovat. Nikdy nekopte pod seba. Lebo sa môže stať, že keď kopete pod seba veľmi hlboko, tak narazíte na lávu a spadnete do No, díra jedna krát jedna. A potom sa tam nedostavíte na hore. Lebo on tam môže spadnúť zombík a ten vezme rázovníky. Vy spadnete někam, budete mít jedno HP nebo jedno srdíčko a pak vás může dorazit třeba zombík. Zombíci je jaskyňa. Jo, tu je. Ano. A ešte si môžete urobiť aj okna. Tie vám teraz ukážem, len si musím naťažiť piesku. V piesku sa vyrába okna, ale potrebujeme pec. Tá sa vyrába z kameňov. A pieska sa vyrába... Počkaj, já si givnu meč. Pieska sa vyrába zemi, ľahko a to dáte však kamene, okrem středku a nikdy vám je. Hele, řeknu vám asi špatnou zprávu, našli jsme asi dungeon. To není špatné. Ako aj v minulom diele. A koal, tu je koal. Budeme to vy, my sme mali aj preto Kolal, to je mě? Jo, když to budete dělat rukou, to vám nič nepadne. Máte nějaký kameň? Hele, našel jsem iron. Jeden ten. No, to 4. Au, niečo mi dal damage. Skôr mi ukázať, ako sa robí pieska. Jo. Asi ukončíme tam na první let's play.
přidat ještě okna a tak dále, ale nevím. A mě by zajímalo, kudy jsme přišli. Aha, tudy. Takže já půjdu nahoru a nějak to ukončím. OK. OK. Vyrobit okna. Tak vypadá to a čím. Takže lidi, tady to bylo první let's play tohoto videa. A tady s Okubem jde docela s mrtvou. Takže já se asi s váma rozloučím a mějte se hezky. Čau. Papa. Kus.